After that wonderful introduction, po tomto skvělém úvodu I just can't wait to hear what I'm going to say. se nemohu dočkat, co tady budu skvěle říkat. Here is an unforeseen consequence of deforestation. A tady vidíme nečekané důsledky odlesňování. Let me begin with a few of the errors which tell us that the science of global warming is bogus. Dovolte, abych začal několika základními chybami, ze kterých jasně vidíme, že ta věda globálního oteplování je vlastně hodně slabá. Here is a paper published in 2006 Tady vidíme studii publikovanou v roce 2006 in a scientific journal ve vědeckém časopise, showing an apparent dangerous increase in serious hurricanes in the Atlantic. která ukazuje velice alarmující nárůst silných hurikánů v oblasti Atlantiku. The paper blamed this increase on human influence. Tato studie tvrdila, že viníkem tohoto zhoršování hurikánů je člověk. But here is the truth. Skutečnost ale vypadá jinak. Here is the publicity poster for Al Gore's sci-fi comedy horror movie. Tady zase vidíte propagační plakát Al Gorova hororu. It is a still taken from the movie. A je to obrázek, je to přímo záběr z filmu. No temperature graph could behave like that. Ale takhle se žádný graf teplot chovat prostě nemůže. This is what would happen to the British House of Lords A tady vidíte, co by se stalo britské sněmovně lordů, if sea level rose by 7 meters, kdyby se hladiny moří zvedly o 7 metrů. as Al Gore has suggested. Jak nám to tvrdí Al Gore? And most people in Britain would say, what's the problem with that? Většina lidí v Británii by řekla, no a co má být? But when we took Al Gore to court, My jsme ale Al Gora přivedli k soudu. the judge said the Armageddon scenario that he depicts is not based on any scientific view. Soud řekl, že ten scénář apokalyptický, který Al Gore předkládá, není založen na žádných vědeckých podkladech. So, Al baby, Takže Alík, I am still waiting for you to agree to debate with me on international television. tak vyzval jsem Alíka, aby se mnou utkal v otevřené debatě v televizi mezinárodní a pořád odpověděl. Or can it be that you do not have what in English we call the cojones? A nebo, že by Al Gore neměl odvahu? Next, we look at what is happening in today's climate. Teď se podívejme, co se děje v současném klimatu. Oh, wait a minute. No change in temperature for 10 years. Vidíme žádná změna teplot za posledních 10 let. No global warming at all. Žádné globální teplování. Carbon dioxide rising at a slower rate than predicted. Oxid uhličitý stoupá pomaleji, než předpovídali. Sea ice extent steady for 30 years. Rozsah mořského ledu stabilní po 30 let. Hurricanes and tropical storms declining for 30 years. Hurikány a tropické bouře 30 let klesají. Sea level not rising at all since 1993. Hladiny moří od roku 1993 nestoupaly vůbec. Where is the problem? Takže kde je teda problém? Next question then, is the Intergovernmental Panel on Climate Change honest? Další otázka je mezinárodní panel OSN pro klimatické změny důvěryhodný, můžeme mu věřit? Here is a sine wave. Tady vidíme sinusoidu. The trend of a sine wave propagated from the left and projected infinitely
to the right is a zero trend by definition. Čili z definice víme, že trend u sinusoidy, která postupuje zleva doprava, je nulový. But if we take just the segment of the sine wave that you see on the screen, pokud si z toho vybereme pouze nějaký segment, then the trend is, if we start at the left-hand side and go to the right-hand side, the trend is a slight downtrend. Tak můžeme docílit toho, aby ten trend vypadal jako že klesá. If we start further to the right, a steeper downtrend. Pokud začneme ještě víc napravo, dostaneme daleko prudší sestupný trend. Further to the right again, still steeper. Nebo ještě prudší, podle toho, kde začínáme a kde končíme. And again. Nebo ještě horší. It appears that the sine wave is exhibiting not only a downtrend, but a rapidly increasing downtrend. Takže to vypadá, jako by ta sinusoida vykazovala nejenom sestupný trend, ale velice prudký sestupný trend. But because we know that a sine wave has no trend, ale jelikož víme, že sinusoida nemá a nemůže mít celkově žádný trend, we know that this technique must be bogus. Je nám jasné, že tato technika práce s grafy je prostě pseudověda. After all, if I were to take a slightly different segment of the sine wave, úplně stejně bych si mohl vzít jiný segment té sinusoidy, I could demonstrate precisely the opposite result. A mohl bych v úvozovkách dokázat pravý opak. Now watch the screen carefully. A teď pozorně sledujte, co se stane na obrazovce. You will see what this has to do with climate change. A hned pochopíte, co to má co dělat s poplachem kolem globálního oteplování. That is the graph of global temperatures measured by thermometers since 1850, published in the 2007 report of the Intergovernmental Panel on Climate Change. Toto je graf vývoje globálních teplot od poloviny 19. století, tak jak se objevuje ve zprávě Mezivládního klimatického panelu v roce 2007. On the three occasions on which this graph is printed, tento graf tam přetiskli ve 3 případech. The entirely inappropriate conclusion is drawn. A závěr, naprosto vědecky neoprávněný závěr, který z toho vyvozují, that the rising trend in temperatures is accelerating, že ten trend růstu teplot se zrychluje, that the world is warming ever faster, že svět se nejen otepluje, ale že se otepluje stále rychlejším tempem. And that we are to blame. A že za to můžeme my. Here is the graph as it was originally submitted to the Intergovernmental Panel. Tady vidíte ten graf, jak byl původně zaslán mezivládnímu panelu OSN. By the 2,500 scientists in their final draft of the report. Takhle vypadal v tom návrhu, který těch 2500 vědců, kteří na tom pracují, zaslali vedení IPCC. Correctly, it shows a single trend line showing warming at 0.4 Celsius per century. Ale velice správně tady ukazuje trend oteplování tempem 0,5 stupňů za. Not exactly terrifying. Což není nic děsivého. Not terrifying enough for the bureaucrats. Rozhodně to není dost děsivé pro byrokraty, ne tak děsivé, jak by chtěli slyšet. That is why they tampered with the graph. A proto si s tím grafem pěkně pohráli. If we take the graph as submitted by the scientists, pokud si vezmeme ten graf původně, jako zaslali vědci, we can use the IPCC's bogus technique, můžeme použít pseudovědeckou techniku IPCC, to show that the rate of warming between 1905 and 1945 můžeme se ukázat, že tempo oteplování od roku 1905 do roku 1900 was twice as high bylo dvakrát tak vysoké as the rate of warming between 1905 and 2005. Než oteplování mezi lety 1905 až 2005. What a relief. Global warming has halved. To je ale úleva, protože z toho vidíme, že oteplování se nám zmenšilo na polovinu. Unfortunately, this too is a bogus result. Jenomže tohle by také byla pseudověda. And I show it to you only to illustrate A ukazuji vám to, abych ji názorně demonstroval, that by a careful choice
of the starting points and ending points of multiple trend lines, že účelovým výběrem toho, kde ty grafy končí a kde ty trendy začínají, kde končí, on a single underlying dataset, v jediné sadě dat, we can produce any result we want. Můžeme dosáhnout jakýchkoliv závěrů, si vzpomeneme. Welcome to IPCC science. Vítejte do světa klimatologické vědy IPCC. What are they hiding? A co pak před námi schovávají? The first thing they are hiding is that global warming is not happening fast enough for them. Ta hlavní věc, kterou před námi schovávají, že globální oteplování se neděje dost rychle, neotepluje se dost rychle, jak by chtěli. In the last 10 years, V posledních 10 letech, the first 10 years of the new millennium, tedy v prvním desetiletí nového milénia, there was no global warming at all. nebylo žádné globální oteplování vůbec. How many of their Xbox 360s and PlayStations predicted that? Je otázka, kolik z jejich videoher nebo klimatických modelů to asi předpovídá. And this is what one of the leading promoters of this scare says about that decade without warming. Tak a teďka se podívejme, co píše Kevin Trenberth v jednom z Climate e-mailů. Trenberth je jedním z pracovníků IPCC. Co pak o tom oteplování píše? There has been no global warming for 10 years. Za posledních 10 let jsme neměli žádné globální oteplování. We cannot explain why. Nedokážeme vysvětlit proč. It is a travesty that we can't. A je to trapas, že to nedokážeme. The reason why A ten důvod is that carbon dioxide does not cause that much warming. ten důvod je jednoduchý. Oxid uhličitý zkrátka nespůsobuje tolik oteplování. It does cause some, Oxid uhličitý způsobuje nějaké oteplení, but not a lot. ale není ho moc. Here is what really happened to global temperatures over the past 155 years. Teď se podívejme, co se opravdu dělo s teplotami za posledních 150 let. There were 3 periods of rapid warming. Máme tady 3 období rychlého oteplování. Each of these periods warmed at the same rate. A zajímavé je, že v každém z těchto období se oteplovalo stejným tempem. 0.16 Celsius per decade. 0,16 stupňů Celsia za 10 let. We could, in theory, have influenced the third period. Teoreticky jsme mohli třeba ovlivnit to třetí období. We could not, even in theory, have influenced the previous 2 periods. Nicméně ani teoreticky bychom nemohli nijak ovlivnit ty předchozí 2 období. Yet in the third period, the rate of warming was no greater than in the previous 2 A periods. přesto v tom posledním období, za které jsme teoreticky prý nějak zodpovědní, přesto v tom třetím období to tempo oteplování je stejné jako v těch předchozích. The human signal, the human influence on global temperature is not visible. Čili ten otisk lidské stopy v globálních teplotách není vidět. Nor is the rate of 0.16 Celsius per decade exceptional. Ani nemůžeme tvrdit, že to tempo oteplování 0,165 za 10 let, že je nějak výjimečné nebo extrémní. The oldest temperature record in the world Nejstarší teplotní záznamy na světě is the Central England temperature record, jsou ze střední Anglie, which began in 1659. kde se začaly zaznamenávat v polovině 17. století. Between 1695 and 1730, Mezi lety 1695 1695 and 1730, a 1730 the rate of warming was around 0.65 Celsius per decade, tempo oteplování bylo 0,65 stupňů Celsia za 10 4 let, times greater což je 4krát větší než than anything we have seen in the last 160 years. cokoliv, co jsme viděli v posledních 150 letech. Yet this warming occurred before the Industrial Revolution even began. Nicméně k tomuhle oteplování došlo dávno předtím, než začala průmyslová revoluce. In the 11,400 years since the last ice age, Za 11 400 let od poslední doby ledové
up to 9,100 years were warmer than this year. Většina toho období 9400 let byla teplejší než současnost. And here is one of hundreds of papers I could cite demonstrating this. A tady je jeden ze spousty vědeckých studií, které mohu citovat, abych to prokázal. If we go back still further, Když se podíváme ještě více do minulosti zpátky, 450,000 years back, 450 000 let zpátky, most of you are too young to remember that far. Většina z vás je moc mladá, abyste to pamatovali. Each of the previous 4 interglacial warm periods Každý z těch předchozích 4 interglaciálů was 2 or 3 Celsius warmer than today. byl tak 2 až 3 stupně Celsia teplejší než ten náš současný. What then causes these rapid increases in the rate of warming that we have seen over the past 161 years? Takže co je příčinou těchto období oteplování, které jsme tady viděli za posledních 150 let? One possibility is the sun, Jednou z možností je, že příčinou je slunce, which is known to influence a weather pattern known as the Pacific Decadal Oscillation. O slunci víme, že má vliv na oceánský cyklus, kterému se říká pacifický dekadální cyklus. And you will see that there is a correlation between the warming phases of that oscillation, A vidíme, že teplé fáze této oceánské oscilace, which occur roughly every 60 years for 30 years, ke kterým dochází zhruba každých 40 až 60 let, and the rapid warmings that we have seen in the temperature record. a tato období těch teplých oceánských oscilacích se nám shodují s obdobím růstu globálních teplot. Correlation does not necessarily imply causation. Samozřejmě to, že něco spolu koreluje, ještě nezbytně neznamená, že ty věci jsou příčinou jedna druhé. However, we do know that since CO2 has been rising more or less in a straight line, Nicméně víme, že oxid uhličitý stoupal a stoupá konstantně, víceméně konstantně. whereas temperatures have been jumping up and down, as you see on the graph, Naproti tomu teploty skáčou nahoru a dolů, jak vidíte na tomto grafu. we know that it is not CO2 that is causing these periods of rapid warming. Z toho teda logicky vyplývá, že CO2 není příčinou těchto výkyvů na teplotní křivce. Because the absence of correlation, which is evident here, Protože absence korelace, kterou tu vidíme, necessarily implies absence of causation. nezbytně implikuje, dokazuje absenci korelace, absenci Of causation. kauzální souvislosti. Another possibility we now have, thanks to satellites, Další možnost, které víme díky satelitům, is to examine the most recent period of warming můžeme přezkoumat to poslední období oteplování, to find out its cause. abychom hledali jeho příčinu. And here in a paper by Dr. Rachel Pinker and her colleagues, Tady vidíme studii od doktorky Rachel Pinkerové a jejich kolegů is one possible answer. a vidíme tady jednu z možných odpovědí, vysvětlení. Along with the Pacific Decadal Oscillation, Zároveň s tím pacifickým dekadálním in cyklem its warming phase, v té oteplovací fázi there appears to have been a naturally occurring reduction in cloud cover, zároveň došlo k poklesu oblačnosti, particularly at low altitudes and latitudes, zejména v nízkých zeměpisných šířkách a v nižší nadmořské výšce. so that more sunlight reached the Earth. Díky tomu na Zemi dopadlo více slunečního záření. If more sunlight reaches the Earth, it gets warmer. A překvapivě, když na Zemi dopadá více slunečního záření, tak se otepluje. Climatology for IPCC idiots, lesson 1. Takže to je klimatologie, ze které by pitomci z IPCC asi propadli. The maximum rate of warming over the past 160 years
Maximální tempo oteplování za posledních 150 let, that lasted for more than 10 years at a time, které trvalo najednou více než 10 let, was at a rate equivalent to 0.16 Celsius per decade. bylo tedy tempem 0,16 stupňů za 10 let. And we know that much of that warming was not caused by CO2. Víme, že většina toho oteplení nebyla způsobena oxidem uhličitým. Yet, based on today's rate of CO2 emissions, A přesto na základě současného tempa emisí CO2 the IPCC predicts that in each of the next 9 decades, přesto IPCC z toho předpovídá, že v každé z následujících dekád the average rate of warming caused by CO2 průměrné tempo oteplení způsobené oxidem uhličitým will be 2.4 times the maximum rate of warming we've seen in the last 160 years. bude 2,5krát větší než to průměrné tempo oteplení, co jsme tady viděli za posledních 150 let. As the Duke of Wellington used to say, A jak jednou řekl vévoda z Wellingtonu, if you will believe that, sir, pokud jste schopen věřit něčemu takovému, you will believe anything. tak už asi uvěříte všemu. So what else are they trying to hide? Takže co ještě dalšího před námi schovávají? We have seen that it's not happening Viděli jsme, že to oteplování se at neděje, anything like the rate they predict. rozhodně se neděje žádným takovým tempem, které oni nám tvrdí. Now we are going to show how it is we know that it's not going to happen at anything like the rate they predict. A nyní si povíme něco o budoucnosti. Uvidíme, že to oteplování ani v budoucnosti nebude takové velké, jak oni nám se snaží tvrdit. The first of the three big questions we will be asking today První z velkých 3 otázek, které si dnes položíme, is how much global warming will CO2 cause by 2100? je otázka, kolik oteplení oxid uhličitý způsobí do roku 2100. Here we have to discuss a concept called climate sensitivity. Nyní budeme diskutovat otázku citlivosti klimatu. The IPCC predicts that the world will warm this century because of us by 3.4 Celsius. IPCC předpokládá, že naší vinou se svět oteplí o zhruba 3,4 stupně Celsia. And they predict that that warming will occur in response to 8 watts per square meter of radiative forcing. A tvrdí, že to bude způsobeno radiativním působením 8 wattů na metr čtvereční. That implies a transient climate sensitivity parameter Thank you very much. To implikuje transientní parametr citlivosti of 0.425 Celsius per watt per square meter. 0,42 stupňů watu na metr čtvereční. Stupňů na watt a na metr čtvereční. Stupňů na watt a na metr čtvereční. Okay. Now, therefore, we now check how much of that warming could be caused by CO2 Pojďme se tedy podívat, kolik z tohoto oteplení by mohlo být způsobeno oxidem uhličitým. if we believe everything the IPCC says. Pokud bychom věřili všemu, co nám IPCC tvrdí. Pretend it's Christmas. Jo? Představíme, že Santa Claus existuje. And the maximum rate of warming attributable to CO2 over the whole of the next 90 years Maximální oteplování, které lze připsat oxidu uhličitému za příští is 100 let, 1.7 Celsius, je 1,7 stupně Celsia. if you believe the IPCC. Pokud bychom věřili všemu jinému, co nám IPCC říká. Even if we were to close down all CO2 emissions today, Kdybychom teď hned ukončili veškeré emise worldwide, CO2 na celém světě, then you could not prevent more global warming than that. nebyli bychom schopni eliminovat více teplot než 1,7 stupně Celsia. That is the upper bound on what we might prevent. To je horní hranice toho, jaký vliv by naše opatření protiuhlíková mohly mít výsledky. But that upper bound, as I will show, is not realistic. It is far too high.
Nicméně i tato hranice není realistická, je příliš vysoká. We are going to look at the observed climate sensitivity since 1950. Podívejme se na to, jakou citlivost klimatu jsme v reálu pozorovali za posledních 50 let. And we are going to point out a discrepancy between what the Xbox 360s and PlayStations predict No, podíváme se na, jaký je rozpor mezi tím, co předpovídají ty jejich Xboxy a PlayStationy, nebo z čeho dělají ty modely, and what is happening in the real a climate. mezi tím, co se děje venku v reálném světě. All the IPCC's computer models Všechny jejich počítačové modely IPCC predict that if and only if we are the cause of global warming, předpovídají, že pouze v případě, že my jsme příčinou globálního oteplování, then the rate of warming 10 kilometers above us in the tropics pak tempo oteplování 10 kilometrové výšce nad tropickou oblastí will be 3 times the rate of warming at the surface. bude 3krát tak vysoké jako tempo oteplování při zemském povrchu. All the models show this, Všechny ty modely ukazují něco takového. but watch the screen carefully. Pozor, sledujte obrazovku. There is the measured result, Tohle to je, co bylo ve skutečnosti naměřeno. with latitude plotted from left to right and altitude plotted vertically. Takže vertikální, to je Latitude. nadmořská výška a horizontální máte zeměpisnou výšku. There is no tropical mid-troposphere hotspot. Ale rozhodně není v té troposféře žádná ta horká skvrna, kterou předpovídají. From this we conclude Z toho tedy dospíváme k závěru, that because elementary climate theory requires that the hotspot should exist, protože jelikož ta základní teorie vyžaduje, aby ta horká skvrna existovala, there are 3 possibilities. tak jsou to 3 možnosti, jak to vysvětlit. One, that tropospheric temperatures in the mid-troposphere are being incorrectly measured. Buď to, že teda ty teploty 10 km nad zemským povrchem Or v two, that tropech surface jsou špatně temperatures in the měřené, tropics are being incorrectly measured. a nebo že povrchové teploty v tropech jsou špatně měřené, Or 3, that both are being incorrectly measured. nebo že obě dvě jsou špatně měřené. The most likely of those options Nejpravděpodobnější z toho is the second, je ta druhá možnost, that surface temperatures in the tropics are being incorrectly measured. že povrchové teploty v tropech jsou špatně měřeny, At altitude in the tropics, protože ve výšce v tropech there are very few temperature gradients. je tam velmi nízký teplotní gradient. Taking only a few sampling points, Když si vezmete pouze, když odeberete vzorky pouze z několika málo míst, one can build up a reliable picture of changes in temperature at altitude in the tropics. tak tam vysoko nahoře můžete i z těchto málo bodů měření odvodit spolehlivé závěry. Nicméně na povrchu, where the orderly progress of radiation is interfered with by massive convection, kde ta radiace je v interakci s konvekcí a s dalšími faktory, které ovlivňují to měření, it is impossible even for satellites to obtain a reliable profile of tropical surface temperature. tak tam ani satelity vlastně nejsou schopné získat spolehlivé přesné měření tepla. Therefore, since there is no difference between the two shown in the real world, A jelikož mezi nimi není žádný rozdíl v tom, co měříme v reálném světě, we must infer tak musíme teda se domnívat, that the measured tropical surface temperatures že měřené povrchové teploty v tropech are 3 times too high. jsou 3krát nadhodnocené. That makes quite a difference to the temperature record we have been looking at. No a ovšem je dost důležitá informace, co se týče přesnosti těch teplotních záznamů, na které jsme se dívali předtím. So we are now going to try to make a correction Takže pojďme zkusit opravit ty teplotní grafy, to allow for the error we have discovered
abychom korigovali tu chybu, na kterou jsme přišli. And also to allow for a further error in the measurement of temperatures over land. Také je třeba korigovat chyby v měření teplot na The problem over land is that in cities there is a far faster rate of warming than elsewhere. Problém s měřením teplot na pevnině je, že ve městech je ten nárůst teplot daleko vyšší než na venkově. Those who compile the global temperature records A lidé, kteří sestavují ty globální teplotní grafy, try to allow for this se snaží to jakoby nějak kompenzovat by making adjustments. tím, že dělají korekce, nějaké přepočty. However, after the adjustments, Jenomže i po těch korekcích there remains a highly statistically significant correlation stále zůstává statisticky významná korelace between regional rates of economic growth mezi regionálním tempem hospodářského and rozvoje regional changes in temperature. a mezi regionálními změnami teplot. That means that over land, Což znamená, že na pevninách all temperature measurements are twice as high as the real increases. jsou ty teplotní grafy dvakrát tak teplé, než co se ve skutečnosti událo. Allowing for these two errors, Když vezmeme v úvahu tyto dvě chyby, the apparently observed 0.72 Celsius of warming that took place since 1950 takže to oteplení, které oni tvrdí, že od roku 1950 je 0,72 stupňů comes Celsia, down to 0.47 se nám Celsius. ve skutečnosti svrkne na pouhých 0,47 stupňů Celsia. We now calculate the radiative forcings that caused that warming of 0.47 Celsius. Když se podívejme na to, jaké radiativní forcingy způsobily, jaké vlivy způsobily toto oteplení. We know with quite some reliability the concentrations of the major greenhouse gases in 1950 and of course more recently in 2010. Máme poměrně slušný přehled o tom, jaké byly v atmosféře skleníkové plyny tehdy a nyní. These between them caused 2.1 watts per square meter of radiative forcing. Ty způsobily 2,1 W na metr čtvereční toho radiativního We forcingu. also have to allow for forcings from other sources, Také musíme započíst forcingy, tedy ty vlivy tepelné z jiných zdrojů, which are negative at about 0.55 watts per square meter. které jsou negativní jako 0,55 W na metr čtvereční. So total forcing over the period was about 1.55 watts per square Takže meter. když to sečteme a odečteme, tak nám vyjde 1.55. 1,55 W na metr čtvereční. From this, we can calculate a new climate sensitivity parameter of 0.202 Celsius per watt per square meter. Takže z toho můžeme spočítat nový tedy parametr citlivosti klimatu 0,202 stupňů na watt na metr čtvereční. This is considerably below the 0.425 Celsius per watt per square meter that the IPCC's results suggest. Což je značně hluboko pod těmi 0,45 W na stupňů na metr čtvereční. But we have obtained this result. We have obtained this result Tento výsledek jsme tedy získali by measurement and by relying on published papers in the scientific literature. Tomu závěru jsme dospěli legitimními cestami z publikované vědecké literatury a z dostupných naměřených dat. But I must confess that in reaching this result, Musím se ale přiznat, že když jsem dospěl k tomuto závěru, I did not use an Xbox 360 or a PlayStation. nepoužil jsem ani zavedené klimatické modely z Xboxu, ani z PlayStationu. We now have to allow also for the fact that carbon dioxide is not rising as fast as they predicted. Musíme vzít také v úvahu, že hladiny skleníkových plynů CO2 tedy nestoupají tak rychle, jak předpovídali. If the trend of the last 10 years was to continue till 2100, Kdyby trend posledních 10 let měl trvat až do roku 2100, there would only be 570 parts per million in the atmosphere, tak by na konci v atmosféře bylo jenom 570 částic na milion. compared with 370 in the year 2000. Ve srovnání se 370 ppm v současnosti.
v roce 2000. So for purposes of the calculation we're about to do, takže pro účely těch výpočtů, které chceme udělat, I am going to use the IPCC's minimum predicted value for 2100. Tak já místo toho použiju tu hodnotu, kterou pro rok 2100 očekává IPCC. Which is still probably far too high at 730 parts per million. Tedy oni očekávají, že za těch 100 roků v atmosféře bude 730 ppm, což samozřejmě asi je nadhodnoceno. We can now work out how much global warming carbon dioxide will cause between now and 2100. Takže se podívejme, kolik oteplení oxidu uhličitý způsobí za těch příštích 100 roků. The radiative forcing from CO2 radiativní forcing od is simply 5.35 times the logarithm of 730 divided by 390. That's today's CO2 concentration, multiplied by the climate sensitivity parameter that we have derived. And the answer is that CO2 will cause just 0.7 Celsius of warming, not 1.7. Now let us check whether this calculation is likely to be right. Teď se podívejme, jestli tyto výpočty jsou pravděpodobné, že jsou správně. Around the edge of this screen, na kraji této obrazovky, you will see the predictions of 11 Xbox 360s. Vidíte předpovědi, které vypadly z několika videoherních mašin. They all show that as temperature increases from left to right, a vidíte, že jak teplota stoupá zleva doprava grafu, the amount of radiation getting out from the Earth into space will decline. Tak množství radiace záření tepelného, které ze Země vyřazuje do vesmíru, klesá. Because the IPCC imagines that all those extra greenhouse gases will get in the way and cause a reduction in outgoing radiation from the Earth. Protože IPCC očekává, že ty skleníkové plyny budou blokovat úniku tepla ze Země do vesmíru. Once again, we shall compare the PlayStations. A zase pojďme si srovnat jejich PlayStationy, with observed, measured reality. S tím, jakou realitu jsme naměřili v reálném Watch světě. carefully the center of the screen. A pozorně sledujte střed obrazovky. It looks a little different, you may think. Tady to vypadá jinak, že? And this result, measured by Professor Lindzen Toto je teda ze studie, kterou of the Massachusetts Institute of Technology, z MIT, implies that the rate of warming over the next 100 years will be 0.7 Celsius. A profesor Lindzen došel k podobnému závěru jako já a také mu vyšlo oteplení 0,7 za příštích 100 let. A round of applause for my calculation, I think. Takže teď byste měli zatleskatý výpočet. So because radiation is escaping to space much as usual, protože radiace do vesmíru uniká více, než si oni představují, the IPCC is exaggerating the warming effect of CO2, tak IPCC tedy přehání oteplovací účinek CO2 4.5 times over. a to 4,5krát. So that's enough science for today. Takže dosti vědy pro dnešek. Now we'll do some economics. A nyní pro změnu trochu ekonomie. Economics is the science of how many beans make 5. Takže budeme počítat fazole. And the question we are going to ask A budeme se ptát, is a question which no government anywhere in the world has yet asked. ano, budeme si klát otázku, kterou žádná vláda na světě si doposud oficiálně It is our second big question for To today. je druhá z dnešních velkých otázek. And the question is it cost effective to regulate, reduce, replace or tax carbon dioxide emissions? Takže co se nám vyplatí s těmi emisemi CO2 dělat? Máme je regulovat, redukovat, nahradit něčím jiným nebo zdanit? Is there anybody here who does not think that this is a sensible question to A ask? tedy snad někdo, kdo si myslí, že není rozumné klást si takovou otázku?
So we first of all, once again, try to find what the upper bound on our calculations will be. Čili zase si musíme položit otázku, jaká bude horní hranice v těch našich výpočtech. Suppose we did nothing at all to make global warming go away. Ano. V případě, kdybychom nedělali vůbec nic proti globálnímu oteplování. Supposing we sat back for 90 years and enjoyed the sunshine. Tak, představme si, že si 90 let budeme tak sedět, opalovat se a nebudeme dělat vůbec nic. How much would it cost in disasters caused by the global warming that we failed to prevent? Ano, jaké strašlivé katastrofy způsobí to globální oteplování, proti kterému jsme nic nedělali, když jsme se jen tak opalovali. Wait for it. Moment, počkejte. Wait for it. Sledujte, teď se to rozvíjí. 2% of global GDP. 2% globálního HDP by ty škody přinesly. That is what paper after paper after paper in the economic literature finds. Na tom se shoduje jedna studie za druhou v hospodářské ekonomické literatuře. But I do not do science by consensus. Jenomže to mě nezajímá, protože mě nezajímá konsenzus. Konsenzus není věda. I check. Já si to prostě zkontroluju a přepočítám sám. So what we do is we start with the top line of the table in red. Takže začneme horní části tabulky, která je červeně. And we look at what Sir Nicholas Stern said would be the welfare loss if we did not prevent global warming in the next 100 years. Podívejme se na to, co Sir Nicholas Stern ve své zprávě pro britskou vládu z roku 2006, co on tam odhadoval, jaké škody by změny klimatu přinesly. He said it would be between 5 and 20% of global GDP. Říkal, že škody byly drastické, mezi 5 až 20% světového HDP. If he were right, that might be a problem worth worrying about. Tak kdyby měl pravdu, tak by možná to mohlo být skutečně závažný problém. However, he used an intertemporal discount rate Jenomže on použil takovou diskontní míru. of 0.1%. Diskontní míru 0,1. While the British Treasury, of which he was an official, A britské ministerstvo financí, pro které pracoval, had and still has an official intertemporal discount rate of 3.5%. přesto mělo a stále má oficiální diskontní míru 0,3. 3,5. If we recalculate his imagined welfare loss from inaction, Že když si spočítáme, co by nás podle něho stála nečinnost, based on his own office's correct discount rate, a když tomu výpočtu použijeme oficiální diskontní míru jeho ministerstva, then the cost is between 0.7 and 2.7% of GDP, tak nám vyjde, že škody by byly 0,7 až 3,9% HDP. and there are two other possible treasury rates that are also used for very long intertemporal comparisons, A pak ještě to ministerstvo má ještě jiné diskontní míry používané but they do pro not change delší- the result very much. pro delší výpočty, ale vidíte, že i oni by došli k podobným výsledku. So by this not particularly complicated calculation, Takže vidíte, že výpočet velice we triviální. confirm that the economic literature is broadly correct. Přesto jsme byli schopni jednoduše potvrdit, že ta ekonomická literatura má Therefore, pravdu. any measure to make global warming go away Čili jakékoliv opatření proti globálnímu oteplování, that will cost more than 2% of GDP které by nás stálo více než 2% světového HDP, is self-evidently cost ineffective. je zjevně neefektivní a příliš drahá, nevyplatí se. So how much will it cost to make global warming go away? Takže kolik teda ve skutečnosti bude stát boj s oteplováním? Bude to více nebo méně než 2%? This is economics for babies and environmentalists and government ministers. To je základní kurz ekonomie pro miminka, předškolní děti, ekology a vládní ministři. We start with a simple equation. Začneme zase jednoduchou rovnicí And we apply this simple equation to the European Union's carbon trading scam. a aplikujeme tuto rovnici na evropské uhlíkové kasíno, tedy uhlíkovou burzu. First, this coefficient A první tedy vidíme koeficient,
is simply the coefficient in the carbon dioxide forcing equation. To je tedy koeficient The carbon dioxide radiative forcing equation. Takže tedy rovnici radioaktivního Multiplied určitého, by tedy vynásobíme multiplied by the IPCC's climate sensitivity parameter for the next 90 years. parametrem citlivosti klimatu pro dalších 100 let, který odhaduje IPCC. We know that that climate sensitivity parameter is at least twice as big as it should be. My víme, že ten jejich odhad je nejméně dvakrát tak přehnaný. But this is economics for babies, so let's pretend. Ale tohle je pro předškolní děti ekonomie. Budeme dělat tak, že to je pravda. Then we need to know the cost of the policy. Teď potřebujeme vidět, kolik nás toto bude stát. $92 billion a year, according to the World Bank. 92 miliard dolarů ročně podle odhadů Světové banky. And we're going to study this policy until 2020. Budeme toto studovat až do roku 2020. So in 10 years, that would be $920 billion. This should not say trillion, it should say billion. Takže za dalších 10 let to bude 900 billion. Billion, not trillion. Yeah, billion. But we have discounted it by Sir Nicholas Stern's discount rate for babies, 0.1%, tak teď jsme to to diskontovali. 915 billion. Tak to jsme teda diskontovali Sternovou podivnou diskontní mírou. Next, we need to know what proportion of global emissions Teď potřebujeme ještě vědět, kolik globálních emisí skleníkových plynů za příštích 10 let will be made to go away zmizí díky té politice. because of the EU's carbon trading scam. Kolik díky tomu obchodování s povolenkami, tedy se redukují emise. Here we have to play let's pretend again. Teď zase musíme přesílit tak, že jim věříme. Because in fact there are many other measures the EU is following. Protože existují další opatření, která Evropská unie provádí. In its hope to make global warming go away. Ve snaze zastavit globální teplování. But we are going to pretend that all of the global warming that the EU will make go away A budeme předpokládat, že všechno to oteplování, kterému Evropská will unie be achieved only by the carbon trading scam. Budeme předpovídat, že všechno to oteplování bude zastaveno jenom díky tomuhle uhlíkovému kasínu. Europe accounts for 13% of global emissions. Evropa je zodpovědná za 13% světových emisí. And Europe's ambition is to cut that by 20%. A ambicí Evropské komise je snížit to o 20%. So the coefficient P in this equation koeficient P v této rovnici is the product of those two, je výsledek which is 2.6% or 0.026. což je celá těch 0,026. Next, we need to know what would be the carbon dioxide concentration if nobody did anything to make global warming go away. A teď potřebujeme také vědět, jaká by byla koncentrace CO2, kdybychom nic proti tomu nedělali. And in 2020, according to the IPCC, podle IPCC, and we believe them, don't we? Zase budeme dělat, že it will be 412 parts per million. To bylo 412 ppm. They're probably more or less right about that. A to potřebně mají víceméně pravdu. We now calculate how much different that figure would look Teď si spočítáme, jak jinak by to číslo vypadalo. as a result of the European Union's world leadership in implementing destruction of its own economy. Teď se podíváme, jak jinak by to číslo vypadalo díky vznešenému úsilí Evropské unie o snahu zničit svoji ekonomiku a zachránit planetu, nebo naopak. From 412 parts per million, ze 412 ppm, it becomes 411.428. by se nám podařilo svým hrdinským úsilím to snížit na 411,428 ppm. At a cost of nearly $1 trillion. Za cenou téměř $1 bilionu dolarů. No, 1 trillion. Nearly 1 trillion. 915 billion. Yeah, but in trillion it's shifted. So it's trillion is billion. Funny, isn't it? Funny country. I think we need to teach you some mathematics. So how much global warming will that make go away? 0.0036
Celsius. Za tuto cenu se nám podaří zlikvidovat 0,003 stupně Celsia oteplování. So what is the cost of making 1 Celsius degree go away? Takže kolik by nás stálo zlikvidovat 1 stupeň Celsia? If all measures to make global warming go away, if all policies to make global warming go away, kdyby všechny ty opatření proti globálnímu oteplování were to be as staggeringly cost ineffective kdyby i všechna ta opatření skutečně byla takhle as the EU's carbon trading scam. Jako evropské uhlíkové kasíno, kolik by nás stálo? And the answer, this time it is in trillions, is $282 trillion per Celsius degree of warming prevented. Takže abychom zabránili 1 stupni Celsia, museli bychom utratit 282 bilionů. This is trillion now. But we have billions. So this is what policy-driven inflation looks like. Takže tady vidíte, jak vypadá inflace způsobená uhlíkovou politikou.